Takže čau, tady je Kryzák. Dneska jsme si ukázali balíček módu, vylepšenou verzi čarovného Minecraftu. Takže jdeme na to. Takže vlastně vylepšenýho tady je, že tady jsou vlastně nové věci. Různý pingvin kůže a tak. Tady brnění, dragon brnění, pingvin zbrnění. Tady takový zajímavý brnění z nějakých věcí z Minecraftu a už normální věci. Tady dragon nástroje, nějaký jídla, pár bloků, tady orečko, tady erby, to je od takových hradů a všechny sochy. A tady ještě tady ty Witcher věci a Witcher zbraně a Witcher bloky. Takže tady jsou vlastně, tady se pak nachází různé hrady po cestě. Všude možné prostě hrady, takové věci na kuchyni, třeba tady. Prostě nový biom se spoustou čarodějnic. Tady s těma novýma mobama. A tady ty domy se tady prostě volně nachází v přírodě. A nebo takový hrady, proti kterým můžete bojovat. Tohle jsou zrovna močály prostě. Dává to pár nových biomů. Spoustu nových zbraní. K tomu prostě ty hrady, které můžete dobývat. Což je úplně na tom nejlepší. Tady prostě chybělo podle mě takovýhle věci. No. A pak dál, no tak prostě zítra, no tak tady máme zrovna ten hrad, který můžete dobývat. Jinak jsou tady ještě různé takový paláce, tohle je zrovna hrad zelený. Prostě to si dobijete a je to dost těžký. No, tady máte hnedka druhý, tu máme zrovna štěstí. No a vlastně, takže dneska jsme měli natočit nějaký jiný balíček modů, jenže dnes tady nebyl, takže jsme natočili nakonec tohle. Takže doufám, že se vám to líbí, aspoň trochu. Jinak tohle video je jen takový informační, když tak napište do komentu, jestli chcete, aby jsme to točili jako Ment a Gamer jako v singlu, nebo prostě nějaký ještě další video o tomhle. Myslím, že natočíme ještě o tomhle nějaký další video, protože je tady spoustu zajímavých dungeonů a tak. No. Takže asi takhle a lajkujte, odbírejte, pište komentáři, jaký chcete, aby jsme natočili hry. Tohle bylo jen takový informační video o tady tom balíčku, takže čau.